Každý rok se náves v Neplachovicích rozzáří barvami, ze všech koutů zní smích a čiší dobrá nálada. A je tomu tak i letos. Právě zde probíhá tradiční karmaš a s ním spojená pout. Nebylo návštěvníka, který by se nudil. Stačilo si totiž jen vybrat. A že bylo z čeho? Nebojácní mohli by zkoušet své limity na nezrovna krotké houpací lodi. Nejen děti se vyřádili na autodromu. Mnozí dospělí, především tatínkové, nedali volant z ruky. Samozřejmě nezůstali opomenuti nejmenší návštěvníci. A tak se dle libosti jedni točili, druzí vozili a další klouzali. Pravé pouti patří, pro malé i velké se našlo něco dobrého k zakousnutí nebo něco milého na památku. Že je pout jen pro děti, v Neplachovicích vás vyvedou z omylu. Nevěříte? Tak nezbývá, než abyste navštívili zdejší karmaš příští rok. Naviděnou. Z Neplachovic Ludmila Volná.